Tak jinak vám všem samozřejmě krásný den, tady na Vrchlabí, na motorkářském požehnání, které pro vás připravil kdo jiný než krkonoští přátelé jedné stopy. Bohatý program, to znamená, že nikdo, ať nikam nám nejezdí, ať se vrátí sem přímo k nám, kdo vystoupí od nějaký ty 14. 15. podle toho, jak se vrátíme. Baťák, kapela, nejlepší revivalová kapela Kabátů. Takže pozor na nohy, teď nám jdou dva krásné stroje. Toto jsou přátelé Tripstop, přátelé Potles! Pojďte všichni! Je to tady spadilá jízda, sedmé motorkářské požehnání. Srdcem i rozumem, opatrně, ale teda to nemá chybu, to je maso. Takže je to tady spadilá jízda. Přátelé, za dvě hodiny a něco zpátky na Vrchlabském náměstí. To znamená, že znova se na vás těšíme za dvě hodiny. Možná za díl, každopádně odpoledne velký koncerty. Velká přelídka motorek. Takže všichni Vrchlabáci jsou zvaní. Samozřejmě vstup zdarma, jak jinak. A dále pan Altmar Farás, ano, na cestu. Na cestu požehná jarní svěcenou vodou, aby to bylo se vším všude. Hlavně prosím opatrně, vás tady hrozně moc.
přihlížející, ať si dají pozor na nohy. Mimochodem, nasávejte ten čmoudek, poněvadž tohle celý rok už neusejtíte. Jenom tady ve Vrchlabí, vždy začátkem května.